Čau lidi, vítám vás do toho videa. Tohle je 6 informací, které jste pravděpodobně nevěděli o celém světě. Například taková Praha má v roce 2023 1 357 326 obyvatel. Nebo že v roce 2023 jsou 3 nejlíp placený fotbalisti, takže na třetím místě se umístil Lionel Messi, který vydělává 120 milionů dolarů ročně. Na druhém místě je Kylian Mbappé, který vydělává 128 milionů dolarů ročně. A na prvním místě je Cristiano Ronaldo, který vydělává 260 milionů dolarů ročně. Nebo že celá Česká republika má v roce 2023 10 milionů 873 553 lidí. A že YouTube má něco okolo 8 milionů uživatelů. Nebo že 3 nejlíp placení youtubeři v Česku jsou. Na třetím místě se umístil Tary, který vydělává ročně 14 milionů. A na druhém místě Backstrix, který vydělává 19 milionů ročně. Na prvním je Physstyle, který vydělává 20 milionů ročně. Nebo že když jste na to odběr, tak dostanete 5 z matiky. A to nikdo nechce.